Dobrý den, přátelé. Vítám vás v nejmenším knižním e-shopu v republice. Najdete zde zatím pouze 2 knížky. První knížka se jmenuje Gadu Barroco, aneb Putování s vyprávěním číslo 1. Druhá knížka, která by vás mohla zajímat, je volným pokračováním a jmenuje se Gadu Barrocoš, aneb Putování s vyprávěním číslo 2. Co jsou ty záhadné názvy Gadu Barroco a Gadu Barrocoš? Není to žádná šifra ani nějaké tajemství, jsou to pouze počáteční písmena příjmení skupiny přátel, která již 15 let podniká společné celodenní výlety, na kterých se dobře baví, vykládají si příběhy ze života a vykládají si něco z české historie. Všechno to, co jsme si vykládali, kde jsme byli a co se stalo na tom daném místě nebo jeho okolí v naší historii, jsem sepsal do těchto 2 knížek a snažil jsem se, aby to bylo zábavné, aby se čtenář při čtení knih pobavil, aby se něco z historie české poučil, něco, co je neznámé, žádný roku 1376 a roku tohoto a tohoto, ale skutečné příběhy panovníků a co se všechno v historii dělo. V první knize najdete 12 typů na výlety a najdete zde různé povídky o tom, co se stalo chlapům na vojně, co zažili ženské za první lásky, kde je Trenkova rokle, jaký vztah byl mezi matkou a babičkou svatého Václava a mnoho jiných zajímavých příběhů. Druhá kniha je volným pokračováním první knihy a dovíte se tam dalších 6 krásných typů na celodenní výlet. Dozvíte se tam, co se nám stalo, když jsme byli mladí, krásní a hezcí. Teďkom už jsme jenom krásní a hezcí. A dovíte se taky něco o tom, kolik jsme vlastně měli Janů Nepomuckých v naší. Dovíte se, jaké měla šaty při svatbě Blanka z Wálova, první manželka Karla IV. Dovíte se, jak se na Jesenicku mučilo, jak se upalovaly čarodějnice a mnoho jiných dalších zajímavých příběhů. Obě knížky jsou psány tak, aby člověk při jejich čtení se usmíval a dokonce se hlasitě zasmál. Obě knihy si můžete objednat v tomto malém e-shopu a mám je také v elektronické podobě ve formátu PDF, který se hodí pro všechny čtečky a iPody. Děkuji vám za vaši přízeň a těším se na vaše objednávky. Váš Jindřich Coufal, senior mladý duchem. Děkuji.